Znáte ten pocit? Blíží se Vánoce nebo narozeniny a vy absolutně netušíte, co koupit. A nebo hůř, úplně jste na ně zapomněli. Řekl jsem si, a dost. Naprogramoval jsem Vishero, aplikaci, která tenhle každodenní stres z dárky vyřeší za vás. Pojďte se podívat, co to umí. Hned po přihlášení vás přivítá nástěnka. Z ní se snadno proklikneme do evidence osob. Všechno to začíná u osob. Přidáte si sem rodinu a přátelé. Vishero ze zadaných údajů automaticky poskládá přehledný kalendář. Náš chytrý asistent vás pak včas upozorní e-mailem, jakmile se blíží událost, ke které ještě nemáte dárek. Osobu máme vytvořenou, takže si můžeme posunout k samotným dárkům. V menu stačí vybrat obdarování a přejít na dárky. Pokud už máte představu o tom, co by oslavenci udělalo radost, můžete si ji hned zapsat. Stačí zadat název dárku, případně popis nebo URL odkaz a potvrdit tlačítkem vytvořit. Ale co když vám nápady došly? S tím pomůže umělá inteligence v záložce AI návrhy pro osobu. Vishero se podívá na věk a zájmy oslavence a do pár vteřin vygeneruje konkrétní tipy na dárky. Jedním klikem si můžete tip vyhledat na Google. Pokud se vám líbí, modrým tlačítkem si předvyplníte formulář a dárek rovnou uložíte. Pokud potřebujete vymyslet dárek nezávisle na uložených osobách, využijte pokročilé AI návrhy. Tam si snadno určíte věk, pohlaví, typ události i zájmy a necháte si vygenerovat nápady přesně na míru. U typů si rovnou můžete ověřit dostupnost na Alze a pokud vám vyhovují, oranžovým tlačítkem je na jedno kliknutí přenesete do formuláře. Pak už si jen poznačíte aktuální stav dárku a potvrdíte vytvoření. Přes menu vlevo nahoře se vrátíme na nástěnku, kde vidíme seznam nejbližších příležitostí. Naplánujeme například narozeniny pro Šárku. Aplikace nás přesune na příslušný den v kalendáři, kde můžeme vytvořit událost a přiřadit k ní existující dárek, a nebo rovnou přidat nový. Zadáním názvu, popisu, URL odkazu či ceny. Když se teď přes menu podíváme zpět na nástěnku, v naplánovaných událostech hned vidíme, že pro Šárku máme evidované již 2 dárky. A teď to nejlepší pro vaši peněženku, sledování cen. Všichni víme, že e-shopy s cenami rády kouzlí. Ve Vishero si proto můžeme nastavit hlídání konkrétního produktu z podporovaných e-shopů. Skopírujete URL adresu a aplikace začne v zadaném intervalu monitorovat jeho cenu. Jakmile částka klesne pod vámi stanovenou hranici, okamžitě dostanete e-mailové upozornění. Vishero vám navíc ukáže reálnou historii cen v grafu, tabulce nebo kalendáři. Sledování lze napřímo propojit s konkrétním dárkem, abyste měli vše pohromadě. K jednomu dárku můžete přidat i více sledování najednou. To je ideální, když porovnáváte různé varianty produktu nebo jeho cenu napříč několika weby. A co vy? Nechcete zase dostat 5. sprchový gel, když byste raději hrnek Kingdom Come? Naklikejte si svůj vlastní seznam přání a pošlete odkaz rodině a přátelům. Oni si dárky zarezervují a vy se vyhnete tomu, že dostanete něco 2krát. Stačí vyplnit název dárku a je to. Pak už jen skopírujte svůj unikátní odkaz a libovolně ho nasdílejte. Samotná rezervace dárku je tak snadná, že ji z počítače nebo mobilu zvládne opravdu každý. Možná i vaše babička. Slevové akce miluje každý a
proto nesmí chybět ani v aplikaci Vishero. Každý den pro vás chystáme přehled zlevněné elektroniky a spotřebního zboží, ale i tipy na výhodné cestování. To vše najdete v horním menu pod položkou Slevy. Ušetřete nervy i peníze a nakupujte chytře. Vyzkoušejte Vishero. Základní verze je navíc úplně zdarma. Zadejte do prohlížeče adresu vishero.app a vyzkoušejte si aplikaci ještě dnes.